Krásný den a ahoj, já vás opět zdravím a vítám v mém kreativním YouTubeovém studiu, no a vítám vás také u druhého dílu háčkované tašky. Je to vlastně takový barevný, veselý, zábavný obal na plastovou tašku. Výhoda té plastové tašky je ta, že je vlastně nepromokavá, takže pokud si do ní dáte věci, které nechcete, aby vám tašku promokly, tak tohle je ideální řešení. No, my jsme si v prvním díle ukazovali, jak se háčkuje ten základní čtvereček. Já jsem jich uháčkovala 8. V tomto díle si ukážeme, jak čtverečky zháčkovat a jak vlastně napojit potom celou tu tašku do toho plastového obalu. Ten plastový obal, vidíte, že je takhle transparentní, má 3 patentky na zapínání a 2 taková středně vysoká ucha, která jsem obháčkovala, a dá se vlastně ta taška nosit buď v ruce nebo přes rameno na takovýto kratší nošení. Já ještě připomenu, že podrobnosti k tomuto videonávodu naleznete jako vždy v infoboxu pod tímto videem. Psaný návod je k dispozici zdarma na mém blogu a pokud byste měli jakékoliv dotazy, neváhejte se na mě obrátit. A já tedy ještě jenom shrnu, my jsme si uháčkovali 4 a 4 čtverce, na každou stranu budeme potřebovat 4. A ty čtverce si poskládejte podle toho, jak se vám líbí barevně. Já jsem háčkovala každý ten čtvereček vlastně úplně jiný ze zbytečků přízí. Jenom ten poslední, tu poslední řadu z těch krátkých sloupků jsem háčkovala stejnou barvou, aby ty čtverce hezky jakoby potom zháčkování k sobě ladily. A celou tu tašku jsem spojila přízí od Ice Yarn, Fettuccia, Cotoniac Fine. Měla jsem asi půlku klubíčka. Je to moc příjemná stužková příze, já jsem z ní minulé léto háčkovala topík a je to 50% akryl, 50% bavlna. A my budeme háčkovat tak, že si spojíme ty čtverečky nejprve v rohu. Háčkujeme na rubové straně, takže ty čtverečky máme otočené rubovou stranou nahoru. Začnu háčkovat v rohu a uháčkuji si 3 řetízková oka jako náhradu za dlouhý sloupek. Potom vedu háček do rohové mezery na tom opačném čtverci a uháčkuji pevné oko. Budeme to zháčkování háčkovat dlouhými sloupky. Potom si háček vedu zase do toho prvního čtverce, do řetízkové mezery v rohu a uháčkuji dlouhý sloupek, dokončím ho a uháčkuji pevné oko do řetízkové mezery v rohu na tom opačném čtverci. Super, no a v podstatě tímto způsobem ty čtverečky zháčkujeme, máme tam stejný počet sloupků, takže do každého sloupku na tom jednom čtverci já háčkuji dlouhý sloupek a na příslušném sloupečku na tom opačném čtverci háčkuji pevné oko. Tak, že spojíme krásně dlouhými sloupky, sloupek do sloupku a budeme takto háčkovat až do konce řady a v tom rohu my jsme háčkovali 2 dlouhé sloupky, takže stejně tak budeme ten spoj končit. Takže dlouhý sloupek na prvním čtverci a pevné oko do stejného sloupku, do pozice stejného sloupku na opačném čtverci. Super. Háčkujeme tedy na rubové, na té vnitřní straně. Paráda. Tak on nám to dělá takovýhle trošičku tam spoj, ale nebude vidět na té opačné straně. Když se podíváme na tu lícovou stranu, tak je to perfektní. Super. Tak a takto si spojíme 2 čtverce po jedné straně. No a můžete takto spojit i další 2 čtverce a potom zase další 2 a další 2. A ukážeme si potom, jak spojit tyhle 2 čtverce. Vlastně nám vznikne obdélník ze 2 čtverců, tak jak je potom spojit zase do čtverce, aby byl
o velikosti 2x2 čtverce. Tak můžeme se potkat po doháčkování řady. Tak já jsem si spojila, vidíte, 2 a 2. Háčkujeme tedy sloupek ke sloupku a jenom do těch rohových řetízkových mezer háčkujeme dva dlouhé sloupky. Tak, takhle mám spojeno. No a nyní budeme vlastně stejným způsobem pomocí dlouhých sloupků zháčkovávat tyto obdélníky k sobě. Opět budeme háčkovat od rohu k rohu, budeme háčkovat na té rubové straně. Tak začneme uzlem. Já si přetočím ty čtverce. Tak. Zase srovnejte si je tak, jak se vám budou líbit barevně. A já vedu háček do řetízkové mezery v rohu, protáhnu uzel a uháčkuji tři řetízková oka. A na tom opačném protilehlém čtverci budu háčkovat zase pevné oko do rohové mezery. Výborně. A úplně stejným způsobem ještě jeden dlouhý sloupek do rohové mezery na tom prvním čtverci a pevné oko na opačném čtverci zase do rohové mezery. Tak a teď už to bude snadné. Zháčkujeme sloupek ke sloupku a ještě si ukážeme, jak háčkovat do toho spoje mezi čtverci. No se to dobře počítá, tam máme stejný počet těch čtverečků a těch sloupečků, chci říct. Takže tam se nespletete. No a já už jsem v tom spoji, takže do rohové mezery jeden dlouhý sloupek. Spojím pevným okem. Druhý dlouhý sloupek. Spojíme pevným okem. A potom do toho dlouhého sloupku, tak vlastně do něj háčkuju, jako kdyby to byla řetízková mezera. Takže mezi vlastně ty dva sloupky háčkuji dlouhý sloupek a na opačné straně zase mezi ty dva dlouhé sloupky háčkuji pevné oko. A stejným způsobem ještě jeden dlouhý sloupek. A pevné oko na té opačné straně. Takže si představte, jako kdyby to byla řetízková mezera v rohu a vlastně háčkujeme mezi ty dva dlouhé sloupky. Takže krásně se nám tam narovnají ty dlouhé sloupky a spojí dohromady. No a potom zase jeden dlouhý sloupek do následující rohové řetízkové mezery na jednom čtverci, pevné oko na druhém a ještě jeden dlouhý sloupek do té mezery a pevné oko na opačný konec. Výborně. No a potom zase sloupek ke sloupku. Super. A pevné oko. A tak to až zase do konce řady a do té řetízkové mezery. V rohu opět uháčkuji dva dlouhé sloupky. Super a stejným způsobem zháčkujeme při
připravené dva a dva čtverečky na tu druhou stranu tašky. Tak, takže krásně nám tam takhle vyšly ty dlouhé sloupky. Můžete zkontrolovat, přetočit na lícovou stranu. Všechno sedí a my budeme nyní háčkovat vlastně takový okraj kolem těch čtverečků a zároveň i strany a zároveň i spodní část té tašky. Tak já začnu háčkovat v rohu a háčkuji v tom rohu, který bude v horní části tašky. Navážu přízi, uháčkuji si tři řetízková oka jako náhradu za první dlouhý sloupek a do té rohové řetízkové mezery háčkuji ještě jeden dlouhý sloupek. Potom si uháčkuji tři řetízková oka a budu do té rohové mezery háčkovat ještě dva dlouhé sloupky. Je to vlastně ten vzoreček, který jsme háčkovali vždycky v rohu. Takže dva dlouhé sloupky, tři řetízková oka, dva dlouhé sloupky. Potom háčkuji dlouhý sloupek do každého sloupku. Máme tam tu řadu krátkých sloupků. Super. A budeme háčkovat po celé délce té strany. Budeme háčkovat od rohu k rohu. Tak a potom v tomhletom místě si ukážeme počet těch dlouhých sloupků. A je to vlastně stejné, jako jsme háčkovali při tom spojování čtverců. Já tedy budu háčkovat dva dlouhé sloupky do té rohové mezery. Jeden a druhý. Potom dva dlouhé sloupky do toho spoje. Takže vlastně kolem toho posledního dlouhého sloupku. Jeden a druhý. A potom zase dva dlouhé sloupky do té rohové mezery. Tak a potom dlouhý sloupek do každého sloupku až zase k rohu. A v rohu budeme háčkovat rohový vzoreček. Ten znáte, to jsou dva dlouhé sloupky, tři řetízková oka, dva dlouhé sloupky. No a takto obháčkujeme celou tu tašku. Krásně se nám tedy spojily barevně ty čtverce. A já vlastně mohu přeměřit, jak nám vychází nyní ten velký čtverec. Je to tedy 31, 32, 34 cm a 34 máme tedy na výšku na šířku. A pokud byste potřebovali mít vlastně tu tašku větší nebo ten obal na tu tašku, pokud háčkujete tašku, tak samozřejmě lze i bez toho plastového obalu. A tak si ještě ukážeme, jak pokračovat v háčkování. Spojíme řadu pevným okem do toho třetího řetízkového očka od začátku řady a budeme pokračovat v háčkování další té růžové řady. To znamená tři řetízková oka na začátku jako náhrada za dlouhý sloupek a do následujícího sloupku dlouhý sloupek. Potom budeme háčkovat rohový vzoreček, to znamená dva dlouhé sloupky do řetízkové mezery v rohu, tři řetízková oka a ještě dva dlouhé sloupky do té stejné řetízkové mezery. Potom práci pootočíme a háčkujeme podél celé té strany, dlouhý sloupek do každého dlouhého sloupku. Už nás tam nečeká žádné překvapení v tom spoji, takže klasicky od rohu do rohu. V rohu háčkujeme rohový vzoreček a vlastně se dostaneme až zase na začátek řady. Háčkujeme na lícové straně. No a můžete si přeměřit, jestli potřebujete ještě tuhle řadu přidat, nebo jestli vám sedí ten obal háčkovaný na tu plastovou tašku. Ona se ta plastová taška trošičku krabatí. Když si ji přeměříme, tak má
právě 33, 34 cm a na druhou stranu ten háčkovaný obal je pružný, takže si hezky vlastně vsadíte tu plastovou tašku do toho uháčkovaného obalu. Ale pokud byste háčkovali přece jenom tak, že víc utahujete, nebo chcete prostě přidat ještě jednu řadu, tak tímto způsobem. Takže obháčkujeme ještě dlouhými sloupky. Mně to tady vychází na ten rozměr, jak mám nyní uháčkované a zháčkované ty čtverce. Takže já už se rovnou pustím do háčkování stran té tašky. Takže budu háčkovat strany a budu háčkovat spodní část, respektive to dno té tašky. Tak, super. A budeme vlastně háčkovat po řadách tam a zpátky. A potřebujeme se dostat na začátek té řady, takže já se po uháčkování toho pevného oka do třetího řetízkového oka přesunu na začátek řady pomocí pevných ok, takže ještě pevné oko do toho dlouhého sloupku a potom pevné oko do jednoho a do druhého řetízkového očka v té řetízkové mezeře. Takže tady mi začíná řada a já budu háčkovat tři řetízková oka jako náhradu za první dlouhý sloupek. Práci otočíme a budu háčkovat dlouhé sloupky. A pozor, jenom v této řadě je výjimka. Budu háčkovat dlouhé sloupky za tu přední nitku a to z toho důvodu, aby se nám hezky vytvarovala ta postranní strana. Takže háčkuji dlouhý sloupek do každého dlouhého sloupku a háčkuji za tu přední nitku. Takže tu ten, podívejte se na vrchní vlastně část toho dlouhého sloupku a vedu háček jenom za tu přední nit, tu nit, která je blíž k nám a ta zadní vlastně tam zůstane a uvidíte, že za chviličku se nám tam hezky vyrýsuje právě ten tvar té hrany, tak a zůstává nám tam vidět ta zadní nitka. Tak takhle háčkujeme vlastně až k tomu spodnímu rohu. Tam není žádná záludnost. A jenom jakmile doháčkujete do rohu, tak tady už vidíte, jak se nám krásně ta hrana rovná. Tak v tom rohu já neháčkuji rohový sloupek, ale jenom dva dlouhé sloupky do té řetízkové mezery. Jo, aby se nám hezky zase vytvaroval tvar toho dna. A zase háčkujeme za tu přední nitku a nyní háčkuji vlastně řadu, která bude v té spodní části nebo respektive na tom dně. A zase za ty přední nitky až k té rohové mezeře a tam budu háčkovat dva dlouhé sloupky a potom pokračujeme směrem nahoru háčkování za přední nitky až úplně do konce řady. Tak tady krásně je vidět, jak už se nám ten tvar rýsuje. Tak do rohu dva dlouhé sloupky, paráda a potom dlouhý sloupek do každého dlouhého sloupku a zase za tu přední nitku. Bezva. No a můžeme se potkat na konci řady, na konci této řady, té rohové mezery. A tam budeme háčkovat dva dlouhé sloupky. Tak zase už teď vidíte, jak se nám hezky ta taška rovná do toho požadovaného tvaru. No a na konci háčkuji tedy dva dlouhé sloupky do rohové mezery. Super. Uháčkuji tři řetízková oka a budu háčkovat zase po řadách zpátky. A budu háčkovat dlouhý sloupek do každého dlouhého sloupku. Teď už jsem zase na té lícové straně. A teď už si nemusíte dělat starosti s žádným
počítáním háčkujeme prostě klasicky dlouhý sloupek do každého dlouhého sloupku od začátku až do konce řady. A v tomto místě klasicky dlouhý sloupek do dlouhého sloupku. Tam vlastně nás nečeká žádné překvapení. A jakmile doháčkujeme do konce řady, tak můžete přeměřit, jak vám vychází tahle uháčkovaná část na šířku. A jestli bude potřeba přidat případně ještě jedna řada. Tak, takhle hezky se nám srovnaly ty rohy. Paráda. Tak. Takže vidíte, že ten obal hezky obepíná tu plastovou tašku. No a já jsem stejným způsobem uháčkovala i tu opačnou stranu té tašky, ale uháčkovala jsem jenom jednu stranu dlouhých sloupků. Po tom spojení už mi to hezky vyjde na šířku té strany a na šířku toho dna. Takže na té přední části jsem háčkovala kolem dokola dvě řady a na té zadní části tašky jednu řadu. A my nyní můžeme zháčkovat k sobě ten přední a zadní díl obalu a v podstatě krásně nám to vyjde na rozměr. Takže po uháčkování řady na zadním díle té tašky rovnou zháčkujeme. Máme tam stejný počet dlouhých sloupků, takže můžeme háčkovat pevnými oky. Hezky sloupek ke sloupku. Takže vedu háček do obou sloupku na ve stejné té pozici a háčkuji pevné oko. Háčkujeme na rubové straně, aby se to záčkování schovalo dovnitř té tašky. Takže záčkujeme pevnými oky a háčkujeme od začátku až do konce, od jednoho rohu do druhého rohu. Nebo respektive od horního rohu tašky k zase k hornímu rohu na opačné straně té tašky. Tak, paráda. Tak a vychází nám tam tedy, vidíte, tři řady dlouhých sloupků teď na té straně. Můžeme porovnat, jestli hezky ten obal sedí na tašku. Super, sedí, je to dobré. Nám bude tedy zbývat obháčkovat ucha té tašky a potom přišít. Někdo může přilepit tu horní část té tašky na tu plastovou. Tak. Takže ještě zašít všechny ty volné konce, které nám tam zůstávají, přetočíme potom na tu lícovou, na tu správnou stranu. A můžeme vsadit do plastového obalu. Já si tam nechám při tom stříhání delší konec, abych ho rovnou využila na přešití toho uháčkovaného obalu na tu plastovou tašku. Případně můžete samozřejmě navázat novou přízi. No a než se pustím do toho přišívání, tak obháčkuji ucha. A to úplně, úplně klasicky jednoduchým způsobem. Háčkuji zase na té lícové straně té tašky a
uháčkuji si v podstatě krátký sloupek. A rovnou můžete i zaháčkovat ten koneček. Takže vedu háček kolem toho ucha, naberu přízy, mám dvě smyčky, naberu přízy, protáhnu. Takže jsou to vlastně takové to obháčkování těmi krátkými sloupky, naberu přízy, protáhnu, naberu přízy, protáhnu dvěmi. Takže vždycky ten háček pod to ucho, kolem něj naberu přízy a potom naberu, protáhnu. No a jenom tady doporučení, háčkujte hezky ten sloupek ke sloupku, aby tam nebyly mezírky, aby tam neprosvítal ten plást. Tak a zůstává nám tam hezky i vidět ten řetízek, nebo ta Včka v té horní části těch krátkých sloupků, takže já myslím, že to vypadá hezky, tak jenom takto zarovnejte. No a stejným způsobem vlastně obháčkujete i to druhé ucho, takže tašku je potřeba asi otočit na opačnou stranu a háčkovat zase na té přední straně. Super. Tahle příze je stužková, takže taková plocha, že hezky se s ní to ucho obháčkovalo. Tak, super. Tak hezky se nám tam ty sloupečky porovnaly a já jsem ty počáteční volné konce zaháčkovala a vlastně ty koncové bude potřeba zašít. Tak. No a my se můžeme pustit do přišívání toho obalu. Takže vložíme plastovou tašku do uháčkovaného obalu a budeme, já jsem vlastně klasicky, úplně klasicky přišívala, jenom je potřeba si pohlídat, aby vám hezky seděly strany, aby vám potom i navazovaly ty čtverce, aby ten prostředek té tašky, ostřed té tašky byl hezky ve středu mezi těmi uchy. Dobře se při tom sešívání orientujete podle těch patentek, takže můžete případně ještě našpendlit, aby vám hezky ta pozice seděla. No a já jsem sešívala úplně klasicky, prošila jsem ten uháčkovaný obal v té horní části a prošila jsem zároveň ten plastový obal. Jediné, na co bych ještě asi upozornila, že ten plastový obal, no, to mě trošičku překvapilo, nemá vlastně rovné ty strany v té horní části a jsou tam takové obloučky. Vlastně mi to i trošičku pomohlo při tom sešívání, protože jsem využila toho, že tam je ten oblouček a jednak k tomu, aby ta pozice byla správně na každé té straně a jednak vlastně jsem sešívala především v místě těch horních obloučků, takových těch vlnek. Takže vlastně to sešití teď takhle vypadá. Vidíte to sešití právě v místě těch obloučků. Potom je potřeba tedy, aby vám hezky seděla pozice těch patentek, takže hezky umístění těch prostředních patentek na tom sešití a těch patentek vlastně zhruba na úrovni toho třetího, ano, na té třetí skupince dlouhých sloupků na jednom a na druhém čtverci. Takže hezky se to i odpočítá. Myslím si, že to pomůže potom při tom sešívání. No a strany zase klasické, aby vám seděla ta strana.
tak, jak jsme si ji připravili s tím rohem. No, pokud máte sešito, tak už jenom zašijeme ten poslední konec a budeme mít hotovo. Tak, krása. Paráda. No, tento návod samozřejmě se dá použít nejenom jako obal na tu plastovou tašku, ale můžete si krásně uháčkovat i jednoduchou, barevnou, veselou tašku na léto. Tak já ještě přeměřím. My tam máme tady, vychází mi ta strana na těch, jak jsme měřili, 34 cm. Přidali jsme ještě potom tu stranu, takže tady máme 34. To je ten základní čtverec a ta strana. My jsme tam háčkovali tři řady dlouhých sloupků. Vychází na šířku 5 cm. Tak a to už je vlastně hotová celá taška, řekli jsme si všechny instrukce a doporučení a to už je i konec mého videonávodu. Já bych vám moc ráda poděkovala za pozornost, doufám, že jste si společně se mnou to háčkování užili. Já vám přeju, ať se vám háčkovaná veselá barevná taška povede. Pokud byste měli jakékoliv dotazy, neváhejte se na mě obrátit. Pokud se vám videonávod líbil, poprosím o váš like a budu ráda, když si nastavíte odběr a budeme se pravidelně potkávat i u mých následujících videí. Přeji vám pohodové slunečné dny a mějte se krásně, budu se těšit zase u některého z mých videonávodů. Ahoj!